Čau šviháku, teď si ukážeme, jak si sestavit švihadlo Formula 2.0. Balení najdeš švihadlo, u toho přiložené imbusové klíče a náhradní šroubky. Další věcí je náhradní lanko a tady k tomu nastavení a zkrácení lanka budeš potřebovat ostré nůžky na ocel. Nedělej to prosím normálníma nůžkama, to si můžeš akorát tak to lanko odepsat a můžeš ho zkazit, protože lanko se bude třepit. Imbusovým klíčkem si uvolním jednu část lanka. Mám rozšroubováno a zkrátím si lanko na požadovanou velikost. Budu dbát na to, aby se mi lanko neroztřepilo, protože potom by se mi špatně vsouvalo zpátky, takže výborný. Povedlo se, ten konec by měl vypadat takto. A krouživými pohyby chytnu u konce. Krouživým pohybem vsunu dovnitř. Šroubek si vložím na imbus. A zašroubuju dovnitř. Tak, utáhnu a mám hotovo. Pokud chceš nasadit náhradní lanko, musíš se zbavit obou konců. Kryjte se! Jakmile máš dva konce ustřihnuté, zbývá už jenom nasadit na švihadlo. Tak pojď do toho, skoč do toho švihaku.